mezi Plzní a Olomoucí je to hned první utkání, které ovládají Indiáni svou ofenzivou. Převahu proti Káňovi. Teď to uvidíme asi lépe. Situace, která vznikla za brankou Káňa a Petr Kodítek, což je výškově vyrovnané. A pak tam přijel Connor Allen a už to bylo. Jednoznačně bránil Petra Kodítka, určitě také maminka, paní ředitelka z nedaleké základní školy, sledovala trošku se strachem, pokud by se její syn měl poprat, ale Connor Allen musel chránit nejmenší.